Dobrý večer, mé jméno je Jolanda a jsem cigánka. Jestli chcete vědět moji budoucnost, když jsem byla malá, chodila jsem s maminkou z vesnici do vesnici, protože nás bylo hodně. A za totalitě tady to věštění bylo zakázané. Já jsem se musela schovávat, aby nepřijeli Benga. Linka je volná, volejte. Ano? Halo, halo, slyšíme se? Slyšíme. No, Kolik mé máte jméno je Jolanda. Děkuji za odpověď, nevím kolik mám kilo, no to vám odpovím až, když končí ta relace. Linka je volná, volejte, váš muž hrá automaty, vaše dcera, syn zaželi je, jsem cigánka a jsem tady pro vás. Nečekejte, volejte, víš kolik váš muž hádže do toho stroja, do toho robota finance? Nevíte, já to vím, jsem tady pro vás. Cigánka Jolanda. A dnes naposled, Jolanda cigánka. Mluvte do telefonu. Milá zlatá, velký špatný, tak ti žena, chrám Bůh, Bože Vy můj. jste cigánka. Ano, zaplať Pán Bůh. Chráň Bůh, já ti žehnám, milá zlatá, aby si všechno to, co si prožila zlýho, aby v tomhletom roce si měla dobře. Zeptejte se, ptajte se na co chcete. Môj pes, akú budúcnosť bude mať? Vidím, pes. To je přítel, zložte telefon, abyste neplatili hodně. Pes, přítel člověka, odjedete tam, kde žijete, ano. Milá zlatá, velký špatný, velice vysoko míří vaše budoucnost. Velice vysoko. A jsem cigánka. A mám rada dobrý polívky a veľa masa. Já nedám do huby, dokým se moje děcka nenajedí. A zaželi mi dceru, taká slušná to byla. Já, víte kolik dostala, já vám to řeknu kolik dostala. Zavřeli vám syna, ano. Volejte, klidně. Halo? Halo? Slyšíme se? Slyšíme se, já vás neslyším. Pomoc? Mluvte do telefonu, prosím vás. Neslyším vás. Slyšíme se. Neslyšíme se. Byli jste ve studiu. Položte mi otázku, já vám řeknu. Aký je můj manžel? Jaj, drahá budoucnost. Váš manžel hrá automaty, hádže peníze do toho robota. Víte, vy jste z toho už velice z toho zrušená. Pán Bůh, a dnes naposled. Mé jméno je Jolanda. A jsme tady zpátky. Volejte, nečekejte. Jsem pro vás. Ten hazard, to všechno, to se vám líbí? Žijeme z huby do huby? Ano. Nejsem žádná gadžika, to ne. To věštění mezi náma a váma cigáni mají tu čest, mají tu sílu.